auto vyrátem bak. Oh, dobře, no, cože? Cože? Skrz okno, prostě jen tak. Spíčej, ty vole. Dobře jsem dostal. Aha, hej, otevřený, teď otevřený. Jo, teď to jako... Nebo všichni to vás skrz tu podlahu. Tak jako, tak mě taky střílel skrz podlahu a potom jsem viděl, co mi udělal, že mě pan tapnul. Jasně, jasně, Dýne, jasně, Dýne, to jo. Kde tě střílel? Zase headshot. V tom okně. Tam běžel prostě, čmíla mě... V jakém okně? Tohle ale mi řekni, že s těma cheatama má i tak, tak je slabé KD, vole. Hej, já za tebou běží, čum. Přesně víde seš. No jasně, vole. Pojď to dáš. Kam to jde? Bo na ně jdu nahoru, vole. Čum, kde je Dean? Nebo kdo to je, ty vole? Zalezli tamhle nahoře, jak se tam... Tamhle, přesně tě běžu. Aha. Jo? Jasně no, ty vole. No, ne, odkač, nevím. Okay. To skipl.